tak spíš šikovný. Hyena není dobrý třídní maskot. Ivo, nebudeš ho zase být, že ne? Jak si mohl navrhnout, aby se jmenovala stejně jako já? Mě taky překvapilo, že byli všichni pro. Ale asi ti chtěli udělat radost, když ti umřel táta. Jestli to spíš nebylo tím tvým projevem, jak si furt vysvětloval, že já a hyeny máme spoustu společného.